naše další stanoviště je paní učitelka Vajdová. Jdeme na to. Mám tady paní učitelku Jandovou. Paní učitelko, líbilo se to dětem? Já myslím, že se líbilo. Že jste docela vytančili. Byli jsme rozkrvení, rozkrvení úplně, takže pohodě. Vyšikovní strašně. Co se to vlastně všechno dělalo? My jsme tančili Pastorov letálec z roku, který už byl v roce 1918, jako by tam uvedeli na nějakou domu, co byla. Samozřejmě to tanec, toreadoru, což jsou aréně s bíkama, toreadoři jsou ti chlapi v těch klobouzích, jsou prohány vlastně bíky tím šátkem červeným, že ten šátek je pro ně ta madá, jo, tanci, jo, takže my jsme měli takovou spíše samou choreografii, takzvaně jednotlivou, jo, tak že zvládneš, je to v pohodě. Dobře, děkujeme. Jo, máte zač.